Glad Rubinad Labem, Czech Republic, 21st of April 2023, Category A, 3 stars, dressage, Gergő Rákóczi, Romania. Thank you.
Přátelé, vozotajského sportu viděli jsme prezumní úlohu před vedení rumunského reprezentanta Kvěrza Rákoci, který zapřehal typické koně Neapolitano 29, Neapolitano 32, Tulipán 22 a Konverza 6. We have seen dressage test for four in hand performed by Gheorghe Rákoci from Romania. Výsledek Radka nesvačila. Radek nesvačil si, vyjezdil 55,57 setin trestného bodu. Result for Radek nesvačil is 55,57. Penalty.